Zdravím vás z CZ. Občas se mě ptáte, v jakém stavu přijde nová jednokolka a jak náročné je jí smontovat. Je to strašně jednoduchý, je to vlastně jenom o čtyřech šroubcích a pedálech, ale stejně pojďme se na to podívat. Tahle už je prázdná, mám to tady pro vás už vyložený celý obsah krabice, takže máte tady rám, sedlo se sedlovkou, kolo už s nasazenýma klikama a domečky s těma čtyřma šroubkama, jak jsem říkal, a pedály. Ty jsem si zapomněl a to udělat tak, teď už to máme všechno připravené. Takže jediná zrada, nebo on to není zrada, jo, ono to skoro nejde udělat blbě, jo, ale máte tady vždycky označenou pravou kliku, levou kliku. Uh, takže pozor na to, že i pedál je vždycky pravý, má tady napsáno R -ko a Lko. Ono by to nešlo ani namontovat obráceně, tak jenom abyste se zbytečně uh, neunavovali. Tím, když to budete montovat. Taková moje vlastní zkušenost, když mi ještě na střední škole přišla první jednokolka, kdy přišla přímo na školy a já jsem se tak strašně těšil, že ačkoliv jsem neměl, neměl klíč odpovídající, jen takhle jsem to dotáhnul rukou a celý den jsem na ní jezdil. Co se pak stane, když ty pedály pořádně nedotáhnete? Strhnete závit. Jednak na tom pedálu, jednak na té klice a můžete kupovat obojí. Jo? Takže ano, jste nedočkaví, ale stejně vydržte, dokud nebudete mít ten správný ten správný klíč. Mimochodem, klíče 17. Tak, já to teď dělám jenom pro ty demonstrativní účely, tak to tady jenom takhle uh, malinkou utáhnu, ale pak ten klíč opravdu hodně skoro, skoro na něj šlápnete. Ne, že byste na něm vyloženě skákali, ale pořádně se do něj opřete, aby to opravdu drželo. U jednokolek s hliníkovými klikama je možné, že si to ještě trošku sedá. Takže klidně první tři dny to kontrolujte, jestli se to nepovolilo a ještě to trošku dotahujte. Jo, u těch ocelových klik je to docela v pohodě, Vám to jednou utáhnete a drží to. U hliníkových si to sedá, tak ať si zbytečně nestrhnete závit. Tak a teď. Máme to nastavený správně, tady je pravá klika, tady je levá klika a na co je dobrý myslet, ten rám by tam šel dát teoreticky jakkoliv, jo? ale tady vzadu má takový výřez. Tak to dejte tak, abyste to správně dodrželi, pravá, levá, protože pak, až sem dáte vlastně i tohle, tak se vám nestane že byste třeba při ježdění to omylem otočili. Prostě vždycky budete vědět, že když na rámu máte vyznačený, vyznačenou tu zadní část, takže že, že, to tam máte nasazený správně. Občas se někde stává, že přijde mi na servis jednokolka, která, která, právě tohle měla celý prohozený, protože tohle taky není žádný problém. Jo? Ale když budu jezdit takhle, tak vlastně při té jízdě si budu povolovat pedály, dřív nebo později se mi povolí a strhnu si ty závity. Jo? Takže opravdu myslete na to, aby sedlo směřovalo tím směrem, který má, aby pravý pedál byl pravý, levý byl levý. Tak, teď tady máme tyhle ty domečky. Ukážu to takhle. Tak ten si, ten si sem dám. Jo. A teď je to strašně jednoduchý. Tady si vlastně jenom připravíte, a připravíte ty dva šroubky, do kterých ten domeček hezky zapadne a obepne to ložisko. Jo. A teď tady máme vždycky jednu podložku. Samozřejmě není úplně ideální to dělat na trávě, ale my jsme tady neměli žádný hezký prostor pro natáčení, tak jsme si říkali, zůstaneme tady krásně v přírodě. Tak. Takže tohle samý provedeme pro každý šroubek. Tohle asi můžeme zrychlit. Nebudu to teď utahovat klíčema, protože to by bylo zbytečný za chvilku, to budu zase rozebírat, až natočíme tohle video, ale vy samozřejmě to dotáhnete všechno pořádně, ať to krásně drží, nafoukněte si kolo a můžete frčet. Jinak, kdybyste měli jakýkoliv dotazy k výběru jednokolky, tak určitě se podívejte na naše další video, jak vybrat jednokolku, anebo nám napište, zavolejte, rádi vám poradíme. Nabízíme i lekci na jednokolce a máme vlastně i video, jak se na ní přímo naučit. Takže všechno, co potřebujete, najdete na Hopsej.cz. Jo, a nevíte si rady ohledně velikosti? U každého produktu na Hopsej.cz najdete tabulku, jakou velikost zvolit a tam podle délky vnitřního švu si změříte, jaká je minimální nebo maximální velikost toho kola, na kterým byste měli jezdit. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odebírejte naše videa a určitě se podívejte na celou naši nabídku hopsej.cz a hopsej.sk. Budeme se těšit na nějakým pojezdu. Zatím ahoj. takový bonus. Občas přijde ta krabice s jednokolkou tady uprostřed protržená od té kliky, je to nemilý, mají to takhle už roky u Kovaxu, ale nemusíte se bát to převzít, protože vlastně všechny ty drobnosti jsou v téhle velké krabici uvnitř. To znamená, ne, nemůže, to, nemůže to vypadnout a ještě se mi nestalo, že by ta jednokolka uvnitř byla nějak jako poničená. No? Takže je to nemilý, ale určitě se toho nelekejte a nezoufejte, když by vám přišla takhle mírně, mírně krabice. To je vše, ať to frčí. Ahoj.